Dobrý den, vítám vás, vážení diváci Cest k sobě. Setkáváme se v období, kdy příroda se pomalu stišuje a připravuje na zimní odpočinek. V přírodě postupně mizí pestré barvy, úroda je skoro sklizená, opečována a připravena na zimu. Setkáváme se v období, kdy ubývá světla a přibývá tmy, kdy energie se stahuje dolů, do hloubky. A my jako součást přírody, ať už se nám to líbí nebo ne, jsme s tímto přírodním rytmem, s touto podzimní vlnou zaměřování, prohlubování a zvnitřňování spojení. A podobně, jako se to děje v přírodě, vedení ke svým kořenům a do hloubky svého nitra. Každý podzim je trochu jiný. Některý je teplejší, některý chladnější. Někdy to nevlídné sichravu nastupuje dříve, někdy později. Ale na podzim jde vždy o zamořování, o pohyb směrem dolů, směrem dovnitř. S postupujícím podzimem se vyživující paprsky babího léta stávají jen hřejivou vzpomínkou. A stejně tak i ty nádherné dechberoucí scenérie, které vytvořilo podzimem probarvené listí v celé paletě barev, od tónů červených, vínově červených, přes skořicové, oranžové, žluté. Ty listy, krásně probarvené, nás ještě jednou potěší na zemi, když můžeme pozorovat ten kaleidoskop barev. A pak se již postupně rozkládají a promění v šedohnědou hmotu, v šedohnědou drť, kterou odplavuje studený déšť. Nad krajinou se stále častěji válí mlhy a to, co mělo dříve jasné obrysy, se rozostřuje. Důvěrně známá krajina nám tak nabízí svou jinou tvář, tajemnou. Hmatatelně ubývá světla a tepla a přibývá tmy, chladu a deště. Postupně se objevují ranní mrazíky, padají první sněhové vločky nebo nějací zakuklenci, sem tam nás překvapí blízkanice. Ocitáme se v nejtmavších měsících roku. Vstáváme za tmy, odcházíme za tmy a domů se vracíme za tmy. A to, aniž bychom se vraceli kdo ví jak později. Sporu s rytmem přírody jsme vedeni k zachumlání, zaměření do sebe, do nitra, do svého vnitřního prostoru, k odpočinku, ke sklidnění, k vnitřnímu rozjímání. Jsme vedeni k nahlédnutí do svého vnitřního sklepa, do hlubin nás samotných. Jsme zváni podívat se na svá stínová témata a na své neprosvětlené prostory. Cítíme, jak vyživující je hřejivé teplo domova. Toto období je také pozváním odstínit trošku všechna ta lákadla ve vnějším světě a dopřát si ten čas, aby tyto procesy, toto zanořování mohlo proběhnout, tak na různá pozvání říci ne, to je můj čas pro mě. A stejně tak se podívat na to, kolik času trávíme večer na sítích, příběhy jiných lidí, kolik filmů zhlédneme za večer. A to rozhodně není špatně, jen tedy toto období podzimní je pozvání věnovat čas také sobě. Tak se podívat na ten poměr a ten čas a prostor si dopřát. Spolu s rytmem přírody a s tím, jak se síla stahuje do země, jak se míza stromů stahuje do kořenů, i my jsme přirozeně vedeni do sebe a ke svým kořenům, k rodovým kořenům. Dny na přelomu října a listopadu jsou časem pro hlubší setkání s předky, s našimi rodovými kořeny a s blízkými, kteří již odešli na druhý břeh, kteří již zemřeli. Tyto dny jsou taky časem vyjádřit jim hlubokou úctu a vděčnost. Touto dobou se spolu s rytmem přírody hranice mezi světy zjemňují a nejsou tak neprostupné. V mém vnímání tedy ty hranice nejsou úplně neprostupné ani jindy a vděčnost svým předkům můžeme vyjadřovat klidně každý den, stejně jako cítit jejich podporu. Na přelomu října a listopadu však svět pozemský, který známe, se prolíná mnohem více s tím neuchopitelným, neviditelným, neznámým a světy se mnohem více propojují a hranice mezi nimi zjemňují. V tomto období se nejsnáze můžeme s předky spojit a cítit linii našeho rodu. A ať už je nám bližší pojetí křesťanské, keltské, slovanské nebo jejich prolínání, ať jsou to dušičky Samhain nebo Náhly, všechny spojuje vyjádření úcty a vděčnosti našim předkům a milovaným, kteří již na druhý břeh přešli, a vyjádření vděčnosti našim rodovým kořenům, našim rodovým liniím. Skrze ně na nás přešla ta zdrojová nit života a my jsme součástí té kontinuity. Generace za generací předává život a my jsme teď tady, možná už jsme ho předali dál, předáme nebo do jiného tvoření dáme. A však jsme součástí toho tajemství, té kontinuity a i toto můžeme v tomto mimořádném období roku uctít a poděkovat za tuto zkušenost a za to, že součástí tohoto tajemství můžeme být. Zároveň je toto období pozváním podívat se na smrt jako na součást naší existence, tedy na Zemi, protože ve společnosti jsou stále otázky kolem smrti, konce života a umírání vytěsňovány. A možná i my sami v sobě se na ně příliš nechceme podívat. A tady nejde o to, abychom byli paralyzováni konečností, vyděšení, vystrašení. Ale jde o to uvědomit si, že život je konečný a z hlediska tohoto uvědomění také se podívat na to, jak ho žijeme, jak každý okamžik prožíváme, jestli si vážíme života jako daru. Na přelomu října a listopadu, když se hlouběji setkáváme s našimi předky, s našimi rodovými liniemi, a vyjadřujeme vděčnost a úctu našim předkům a milým a blízkým, kteří již odešli na druhý břeh, kteří již zemřeli. Mohou se v nás objevit spousty pocitů. Můžeme cítit hlubokou bolest ze ztráty. Můžeme cítit žal a lítost. Můžeme cítit velkou bolest nad tím, že člověk odešel tak brzy, nebo nad tím, že odešel zrovna tímto způsobem. Můžeme mít v sobě pocit zoufalství a pocit, že něco nebylo dořešeno, ukončeno, že bychom chtěli tomu člověku něco říct a on tu není. Také pocit, že něco jsme nedostali nebo dostali jinak, než bychom si bývali byli přáli. Nejde o tom mluvit, nejde to napravit. A můžeme mít v sobě hluboký smutek a cítit se opuštění. Všechny tyto pocity však mají své místo. Dejme jim prostor, vyplakejme je. A dejme čas hlavně sami sobě. Čas jemňonce, něžně, měkce a laskavě k sobě samým postupně tu bolest ze ztráty hojit a taky popečovat všechna svá další rozbolavělá místa. Netlačme na sebe, dejme si čas. Na přelomu října a listopadu navštěvujeme hroby, kde naši předci odpočívají. Jezdíme na hřbitov a zdobíme hroby, zapalujeme svým předkům svíčky a i na tomto místě jim vyjadřujeme úctu a vděčnost. Potom je možné setkávat se, ať už je vám blížší tradice křesťanská, keltská nebo slovanská, setkávat se ve skupině a své rodové kořeny, své předky, kteří tu již nejsou a blízké, kteří již odešli, také uctít a vyjádřit jim podporu společně s dalšími lidmi. A protože se jedná o rodové kořeny, o zdroj, přes který přišel náš život, velmi silná jsou také rodinná setkání. A tam můžou mít různou formu, od pojetí úplně minimalistického po pojetí košaté a stále se rozvíjející. To minimalistické by mohlo být například vzít jednu svíčku a sedět, rodina sedí kolem stolu, svíčka se zapálí a každý pohroužen ve svých vzpomínkách vzdá úctu a poděkování předkům. tuto verzi je možné například doplnit o vyprávění o předcích, ale také je možné verzi uctění předků rozšiřovat a rozšiřovat stále dál. Například je možné vzít nehořlavou podložku, čajové svíčky a postupně zapalovat jednu svíčku za předky, ženské předky ze strany maminky, druhou svíčku za mužské předky ze strany maminky, další svíčku například za ženské předky ze strany tatínka, kteří tu již nejsou, další svíčku za mužské předky ze strany tatínka, kteří tu již nejsou. Toto může udělat maminka i tatínek v rodině, kteří sedí kolem stolu. Dále je možné zapalovat svíčky za děti, které byly počaty, avšak nenarodily se. Je možné zapálit svíčku za lidi, kteří k rodu patří, přestože nejsou přímo příbuzní, avšak jsou velmi silně propleteni s osudy dané rodiny. Je možné přidávat svíčky za konkrétní lidi, tohoto strejdu, tuto tetu, bratrance, za konkrétní lidi, a vlastně člověk se nechá vést tím proudem a celé toto uctění se vlastně děje samo. Až na stole na podložce nehořlavé hoří spousta čajových svíček. A opět rodina sedí kolem stolu, může se dívat do plamenů, ale postupně i vyjádřit vděčnost a začít vzpomínat na své předky. Tato rodinná setkání je možné doplnit posezením nad rodokmeny, vyndat krabici s fotkami, prohlížet a vzpomínat na příběhy předků. Také je možné postavit doma domácí oltář, vystavět na něj fotky předků a také fotky míst, kde žili a která měli rádi. A dál doplňovat, například vzpomínat na to, jakou hudbu milovali, tu hudbu si pustit, jaké barvy měli rádi, co je bavilo, jaké měli koníčky a další příběhy. A ono je to tak, že když jednou člověk začne otevře se této tvořivé cestě a každý rok trošku přidá, trošku modifikuje, oni začnou přicházet další informace o těch předcích a posiluje se to propojení a ta linie, která jde od předků, kteří zde již nejsou, k nám. Já mám tato rodinná setkání na přelomu října a listopadu velmi ráda. A ráda je připravuji. A připadá mi, že nás na jedné straně zbližují s našimi předky a na druhé straně vytvářejí hluboké intimní propojení a vědomí kontinuity mezi námi, kdo sedíme kolem stolu a kdo se tohoto setkání účastníme. A za tu dobu, co tato setkání připravuji, jsem v sobě měla dvě otázky. První z nich byla, kdy přesně, trošku jsem to na začátku měla zmatek, chtěla jsem se natlačit někam, kde mi to nebylo přirozené a nakonec mi z toho vykrystalizovalo, že první večer je poslední říjnový den a pak ještě další 2 až 3 dny listopadu. Takže 3 až 4 večery trávíme s našimi předky většinou. A druhá otázka ve mně byla spojena s tím, jak jsem cítila, že lidé obecně, ani ne tak my doma v rodině, ale jak toto období na přelomu října a listopadu, jak prožívají. Cítila jsem samozřejmě, cítíme i bolest, smutek nad tou ztrátou, ale já jsem cítila velikou tíhu a nekorespondovala mi s tím, jak jsem si předky, kteří zde již nejsou, mé předky z rodiny, pamatovala. Protože ti předci zažili opravdu mnoho výzev. První světovou válku, přímá účast v první světové válce, zajetí, nebezpečný život za protektorátu, druhé světové války, příděl jídla na lístky, potom později bílé akce, bílé límečky do výroby, znárodnění, zestátnění a tím i brutální zabrždění lidské tvořivosti, lidského umu a toho, co bylo předchozích generacích vytvořeno. A do kontextu těchto a dalších historických událostí byly vlastně vpleteny osobní příběhy mých předků. Takže ty doby nebyly jednoduché a výzev mnoho. Přesto však jsem měla pocit, že předci měli rádi život, že se vždy snažili jít dál, že vždycky byla naděje, a že se rádi smáli, tančili, a byli rádi na světě, přestože zažívali spoustu drsných věcí, ale snažili se jim nepodávat. A to mi trošku nekorespondovalo s tou tíhou, kterou jsem vlastně v tomto období cítila. A měla jsem pocit, že krom toho, že z hlouby vzpomínáme, ctíme osudy našich předků a dovolíme si pocítit bolest nad tou ztrátou a to, že už se nemůžeme podívat do jejich očí teď, tak zároveň jsem měla pocit, že by nechtěli předci, abychom se trápili, abychom byli smutní a trápili se, že už tady nejsou, protože oni prožili dlouhé životy naplněné vždy v kontextu té doby a těch výzev, které je po cestě provázely. Ale zároveň právě měla vždy naději a měla jsem pocit, že jsou rádi, že ta linka i přesto ta zdrojová nit života pokračuje. A že jsou rádi, že my jsme tady a děláme další kroky a dáváme život dál a nebo tvoříme další projekty a že nás podporují. A měla jsem pocit, že když jsme do toho vzpomínání začali stále více přinášet ty lidské věci, opravdu sedět nad fotkami a vzpomínat nad příběhy, vzpomínat na dobroty, jaké babičky vařily, na to, kam chodili rádi na procházku, kam rádi jezdili. A i samozřejmě na těžké věci, které v těch životech byly. Ale stále podporovat tu naději a to, že i přesto všecko ten život šel dál. A já jsem cítila, měla jsem pocit, že cítím, že oni jsou rádi, že tu jsme a že jsou rádi, že žijeme v jiné době a že můžeme třeba dělat kroky dál. A vlastně, že by nechtěli, abychom se trápili a smutnili, ale spíš jsem měla pocit, že jsou rádi, že jejich život oslavujeme a ctíme, že to nějak zvládli i v těch těžkých dobách. A to nás vedlo k tomu vymýšlet další způsoby, jak toto vzpomínání na naše milované předky ještě obohacovat, rozšiřovat. A vlastně vymýšleli jsme různé tvořivé možnosti a baví nás to doteď. Možná by vás ale mohlo napadnout, jestli je to takto vždycky každý rok. Ne, není. Například v loňském roce jsme vyprovodili našeho předka milovaného, nejmilejší, který byl pro nás všechny naprosto podporujícím, milujícím člověkem a dával nám všem spoustu lásky, podpory. A vyprovodili jsme ho jen několik týdnů před tímto obdobím. Takže na přelomu října a listopadu jsme jen rozložili fotografie předků a zapálili svíčky a v tichosti, ve vzpomínkách, bolesti seděli a plakali. Ale letos, po dalším roce, mám pocit, že tady to naše setkání podbarvíme jazzovou muzičkou, protože to byla hudba, kterou tento náš předek z hloubi duše miloval. Někdy se může stát, že máme pocit, že se na své kořeny nemůžeme napojit, že je to nebezpečné, že to nejde. Může to být například v případě, když člověk zažije velmi traumatizující dětství nebo drsnou situaci v dětství a pak v sobě může cítit, ne, k ním já nepatřím, k ním já patřit nechci, nebo čím budu dál, tím líp a podobné pocity. A pokud se něco takového objeví, v žádném případě na sebe netlačit, do ničeho se nenutit a dopřát si čas, co nejvíc opečovat sebe, svá bolestná témata, věnovat čas sobě, měkost, jemnost, lásku a najít způsoby, jak nejvyšší možné míře tyto bolestné věci v sobě léčit a dát si času, kolik jen bude potřeba. A spolu s tím možná si člověk časem může uvědomit, že ta nit života stejně pokračuje, přestože byla předána s takovouto zátěží. A v tomto případě je možné taky časem, když to člověk ucítí, že je čas se napojit například od 2 generace, od 3 generace dál a obrátit se například na své prababičky, pradědečky nebo na generaci vedle a tu podporu brát od nich. Může to být tak, že například rodiče a jejich příběh a jejich osud je tak těžký, že máme pocit, že pro nás žádnou podporu nemají. A bez ohledu na to, jestli to je pravda nebo není, my to tak cítíme. A v tom případě, ale jen když přijde na to čas, se můžeme napojit a vlastně spojit se s předky od generace a od nich tu podporu přijímat. Ono tím, že přišel náš život sem, že jsme přišli na svět, tak už tím byla ta zdrojová nit dál poslána. Ono to je i ta podpora. Jen možná není možné i takto přímo přijímat. A v tom případě určitě se nenutit do nějakého uctívání, vyjadřování vděčnosti, ale zaměřit se na sebe, dát co nejvíc času a péče sami sobě a poskytnout si prostor pro léčení, pro hojení toho zranění. Také se může stát, že o svých předcích příliš nevíme. Máme jen několik kusích informací, možná třeba víme, kde žili, známe nějakou vzdálenou tetu, máme nějakou fotku, ale neznáme konkrétní příběhy, konkrétní jména nebo jen několik. Avšak i tak je možné předky uctít, stejně jako kdybychom měli spousty informací. Je možné zapálit svíčku, a je možné zapalovat svíčky za předky ze strany maminky, ženské předky, mužské předky ze strany tatínka, kteří tu již nejsou, mužské předky, ženské předky a tak dál. Postupovat třeba, jak jsem o tom mluvila předtím, i s tím, že neznáme konkrétní jména, konkrétní příběhy, neznáme konkrétní informace, avšak ta zdrojová nit byla předána. My jsme pokračováním, je tam ta kontinuita a předky máme, to je jisté. A tím, že je neznáme, neznamená, že k nám neproudí podpora. A ono se pak stává, když začneme i tak, se zaměříme na uctění předků, věnujeme mu víc energie, možná než dřív, i předků, které jsme neznali, které neznáme, tak ono se může začít dít to, že k nám informace začnou chodit. Potkáme nějakou vzdálenou tetu, která nám povypráví příběhy zajímavé, a ty nás dovedou zase dál. Ozve se někdo, že má kufr, vzdálený příbuzný, že má kufr plný starých fotografií a dokumentů o rodině, jestli ho nechceme. Ale i kdyby náhodou ne, většinou se to tak děje, že se to rozvírá, a informace přicházejí, ale i kdyby ne, tak ta podpora je tu tak, jak tak. A stačí začít od drobností. Někdy se také může stát, že člověk své předky vůbec nezná. Nezná maminku, nezná tatínka a nezná ani žádné jiné předky. A rád by věděl, kam patří, rád by věděl, kdo jsou. Ale jeho příběhu, jeho osudu to nějak patří tak. Avšak i v takovém případě je možné předkům vyjádřit vděčnost a poděkovat. A pokud to tak člověk cítí, tak je možné představit si za sebou rodiče, prarodiče, praprarodiče a další generace, až někam na samý počátek. A představit si tu podporu, která přes rod proudí i v tomto případě, protože život byl předán, kontinuita byla zachována a jsme tady. A přestože to možná moc bolí, tak jsou tu předci, kteří nám posílají mnoho podpory a radují se z každého našeho kroku, který uděláme. A věří v nás. Někoho by možná mohlo napadnout, proč věnovat tolik pozornosti předkům, když přes ně přecházejí taky různé vzorce, otisky, které nevědomě přebíráme a ty nás pak odvádějí od našich skutečných cest, přirozených pro nás. No, to je pravda, však také v posledních desetiletích jsme vedeni k intenzivnímu čistění a k intenzivnímu objevování, zkoumání v sobě, co je to naše a co je to převzaté, co je ta naše přirozená cesta a kde jdeme pod vlivem těch převzatých vzorců. To určitě, to naprosto souhlasím, ale přesto důležité je si říct, že přes předky přichází nezměrný proud podpory, lásky, výživy, obrovský zdroj síly, energie, kontinuity. Když se o ně můžeme opřít, můžeme mít pocit, že někam patříme. Zároveň však odlupovat a očisťovat ty vzorce v sobě, ty převzaté nebo přijímat, rozpouštět, abychom mohli být o předky opření, ale zároveň si dovolili na této podpoře stavět svoji jedinečnou cestu. To, že se někomu z předků nelíbí, kudy jdeme, jak to děláme, okay. Ale to by z mého pohledu neměl být důvod pro to, aby jsme se odřízli od té podpory, protože těch předků je spousta a ta podpora tam prostě je. Takže opřít se o ty předky, kteří nám fandí, a na té podpoře stavět právě tu svoji jedinečnou cestu tam, kde cítíme i srdce, i duši, kam nás volá, vede, samozřejmě i hlavu, mysl, všechno dohromady, ale kde jsme to my, kde je to ta naše cesta. Takže cítit předky za sebou, ale stavět tu svoji jedinečnou cestu na té síle. A připadá mi, že ta současná doba je rozhoupaná. Za poslední 3,5 roku jsme zažili velmi mnoho nejistoty, strachu, výzev, které přicházely z oblastí, o kterých bychom si asi mysleli, že se nás nebudou týkat. A přesto se to děje. A v této době mi připadá péče o vnitřní stabilitu a svůj vnitřní prostor důležitější než kdy jindy. Co nejvíc najít zdroje pro sebe, pečovat o ten vnitřní prostor a zároveň to rozšiřovat jemně do svého okolí, aby to cítili i děti v partnerství, aby se energie mohla násobit a další lidé v práci. Jo? Takže to mi připadá opravdu zásadní. A podpora předků je jedním z takových důležitých zdrojů. A i když ji čerpáme, tak ji zase můžeme předávat dál dalším generacím a do našich projektů a do dalšího činění. Na podzim ubývá světla a přibývá tmy. Energie i pozornost se stahují dovnitř a my jsme spolu s rytmem přírody vedeni nejen ke svým rodovým kořenům, ale také hlouběji k sobě, do svého nitra, i k setkání se svou temnou stránkou a stíny, s tím, co zatím nevidíme nebo vidět nechceme. Občas tušíme, že to tam je, že to číhá, připravené vykouknout, a my věnujeme docela dost energie na to, aby se tak nestalo. Podzim je také pozváním k odložení přebytečné zátěže, kterou sebou vláčíme, možná ze strachu, možná jen ze zvyků a ze setrvačnosti a k objevení nových rozměrů sebe sama. Podzim nás také zve k prozkoumání svých podzemních prostor, svého vnitřního sklepení a k tomu, abychom ho prosvětlili svou pozorností, abychom si ho prohlédli, prozkoumali, co se v něm nalézá a to, co objevíme, vzali do vědomí jako součást sebe samých. Když ty tmavé prostory prosvětlíme a přijmeme, že k nám také patří, přichází většinou velká úleva a posun. Poznáváme tak další rozměr sebe sama, své přirozenosti, který můžeme nechat volně pulzovat, volně žít a dýchat. A to je velká úleva. S podzimem jsme zváni odlouknout sobě to nepotřebné a přežité a odložit přebytečnou zátěž a postoupit do vyššího patra spirály. Však vývoj probíhá ve spirále. Jenže nám se občas stává, že místo spirály se spíš motáme v kruhu. Jsme obtěžkáni závažím a tím, že nechceme odložit to, co už ztratilo svou funkci, to, co je přežité. A pořád to sebou dál táhneme, to nám však neumožňuje vytvořit prostor pro další zkušenosti a pohyb směrem vzhůru. A čím víc se proměně bráníme, větší strach z toho můžeme mít, tak tím větší tlak také může přicházet. Možná v sobě cítíme strach věci pouštět. Možná v sobě cítíme strach z neznáma. Můžeme cítit, že tak, jak to je v současné době, to sice není ono, není to to pravé ořechové, ale na druhou stranu je to něco, co známe. Když však tomu podzimnímu zamoření přitakáme a uvědomíme si, že je darem, že to není nějaký trest, ale že to je dar, dar vidět, cítit a slyšet své vnitřní volání, svůj vnitřní hlas, svou duši, tak nám to dává naději a přináší úlevu. Tato témata patří k podzimnímu znamení štíra a k plutonské síle. Slunce prochází znamením štíra poslední třetině října a v prvních dvou třetinách listopadu. A v této době jsme i my voláni se na toto témata v sobě a na to, jak se projevují, hlouběji podívat a spolu s nimi se proměňovat. K dalším tématům štíra patří proměna, schopnost regenerace a transformace. Však štír je symbolem smrti, transformace a znovuzrození a představuje sílu a obnovu. A tak jako fénix, který schoří v plamenech a z popela se znova zrodí v obnovené formě. A proměna se nás týká celý život. V celém našem životě od narození až do smrti neustále prožíváme proměny. Někdy menší, někdy větší, ale jsou v našem životě přítomny neustále. A témata štíra, to není žádná povrchní kosmetika. To jsou esenciální záležitosti. Patří k nim početí, porod, sexualita, smrt, početí, zrození a tak dále. Taky moc, manipulativnost a další témata. Štír má dar hlubokého prožitku a dotýká se i toho nejhlubšího a nejtemnějšího. Má dar přijít věcem na kloup, dobrat se a vidět pod povrch. A právě v tomto měsíci je my se s tímto darem můžeme hlouběji spojit. Se štírem souvisí odkládání toho, co již není schopno života, a opouštění toho, co se přežilo. Zároveň však hlubinné porozumění nutnosti tohoto opouštění a odkládání. A v tomto měsíci můžeme snáze prohlédnout hry, které hrajeme sami se sebou. Můžeme také snáze vidět, kde manipulujeme druhými a cítit, jaký strach pod tím leží, proč to děláme. Zároveň můžeme snáze vidět, kde se necháme manipulovat my a znovu cítit strach, který pod tím je. Proč nevstoupíme do své síly? Proč se necháme manipulovat? Máme strach, že bychom nebyli milováni a přijímáni, kdybychom byli sami sebou? Možná. A v tomto měsíci taky snáze můžeme prohlédnout vzájemné zrcadlení, provázanosti, i to, jak probíhá přenos témat a otisků. Můžeme snáze vidět záměry druhých, cítit jejich bolest, vnitřní zranění, stínová témata a bolestné věci. A toto můžeme snáze vidět i u sebe. A vidět, cítit svá hlubiná zranění a způsob, jakými je maskujeme. A způsoby, jakými se vyhýbáme, aby se k ním cokoliv jen přiblížilo. Natož se jich dotklo. Měsíc, kdy slunce prochází Štírem, přináší i další dary. Mnoho darů, ale ty, které bych ještě ráda zmínila, je dar vidět se, zahlédnout se v celistvosti. Nejen nejtemnější části svého nitra, ty, které skrýváme před světem, ale zároveň přitakat i těm světlým, zlatým darům, které máme, těm stínům a darům, které si nechceme připustit, a které obdivujeme na druhých a říkáme si, wow, to je nádhera, je. A tak v tomto období můžeme u sebe zahlédnout, uvidět i tyto dary a uvědomit si, že i ty k nám patří. Zároveň se můžeme postavit do své síly, přijmout svou sílu a odvahu ty své jedinečné dary, celou tu kombinaci rozvíjet a sdílet se světem. A co říci na závěr? Někdy můžeme mít pocit, že jsme zasekaní vnějšími okolnostmi, že jsme v pasti, ze které není úniku. No však také v posledních 3,5 letech procházíme mnohými výzvami. Ale k tomu bych ráda řekla, že skoro vždy, nebo vždy, je možné něco změnit. Jen je potřeba si uvědomit, že to může být i úplná maličkost. My stále jedeme v tom výkonovém, velkolepém módu a máme pocit, že když něco změnit, musí to být něco obrovského, na první pohled viditelné. Mé vnímání však to může být úplně droboučká změna. Například chodit do postele, chodit spát o hodinu dřív, nebo každý den si zatančit radostně na jednu písničku. Nebo třeba jít na 10 minut, na čtvrt hodiny každý den na procházku a pozorovat přírodu, jak se proměňuje a cítit to propojení s přírodou. Nebo vyřadit nějakou věc ze své stravy, něco, o čem víme, že nám neprospívá a přesto to dál konzumujeme. Nebo přestat se stýkat s toxickým člověkem. A jsou to takové vlastně drobnosti a my máme pocit, že to přece nemůže nic změnit. Nebo třeba každý večer vyjádřit vděčnost za svůj život a vyjmenovat 3 věci, za které jsme vděční. Taková známá věc, banalita. Jenže právě tyto drobné kroky dokážou proměnit mnoho. My tím dáváme na vědomí svému tělu, své duši, svému srdci. Zajímáš mě. Vím, že chceš pro mě něco posilujícího. A ono, když to děláme nějakou dobu, tak i taková jedna z těch drobností může spustit proud, takový nejdřív možná jen pramínek, ale potom proud proměny. Celkové proměny, když dáme pozornost také sobě, to, co nás posiluje, co je naším zdrojem a postupně se může proměnit mnoho. Pokud jde o téma uctění předků, o tom více si uvědomit konečnost života a otázky kolem smrti, tak těmi bychom se neměli nechat paralyzovat a vyděsit. A právě naopak, měly by pro nás být pozváním k životu. Podívat se na svůj život a žít ho moudře, zrale, bláznivě, divoce, jak kdo chce, ale žít ho, ne přežívat, ne vlažně, ale opravdu se podívat na to, co je to naše. A v každém okamžiku se rozhodovat tak, aby to směřovalo k rozvíjení toho našeho přirozeného proudu. Když vzpomínáme na své předky, kteří tady již nejsou, můžeme se také podívat na své vztahy k lidem, kteří jsou kolem nás, kteří tady jsou, na vztahy k nejbližším, na vztahy k partnerovi, k dětem, k rodičům, k širší rodině, k sourozencům, k přátelům, nejbližším spolupracovníkům a podívat se na ně jinýma očima. Možná poděkovat za to, že tu jsou a že vaše životy jsou propojené a podívat se, jestli neulpíváme v nějakém odsouzení nebo zveličení jedné stránky člověka, která nám úplně nesedí, ale nepřehlížíme to, že v ostatních oblastech je ten člověk úplně skvělý. Tak v kontextu té konečnosti se možná můžeme i na lidi kolem sebe podívat jinýma očima. Spolu s tím, jak se postupně zaměřujeme do tmy, přicházejí nejtmavší měsíce roku a my jsme vedeni uklízet ve svých sklepních prostorech, setkávat se se svými stíny, vytěsněnými tématy a opečovávat svůj vnitřní prostor, hledat zdroje, které nás posilují, vyživují. Tak spolu s tím můžeme v této době taky rozářit svůj vnitřní oheň, své vnitřní světlo a nechat ho jemňonce vyzařovat do okolí. Jak moc je tato kvalita potřeba v současné době. Děkuji vám za vaši pozornost a přeji vám hluboké a laskavé podzimní zavaření.